Svobodný svět nikdy se nemá dopustit ničeho, aby jeho morální právo mohlo být bráno v pochybnost. Dědečka odvedli do koncentračního tábora a byl zatčený. Pak se sice v průběhu války krátce vrátil do Prahy, ale ne dobrovolně, ale protože ho převezli z koncentračního tábora na Pankrác, aby ho přemluvili k vedení přítomnosti, že by ji obnovili pod jeho vedením. On odmítl, byl poslán zpátky do koncentračního tábora. Myslím, že to asi úplně nejvíc vypovídá o charakteru Peroutky. Nevím, jak to říci mírně, ani nevím, proč to říkat mírně. Podle zákonu lidské povahy idea svobody se vrací na místo, které jí patří. V bytě na Smíchově, v dnešní Matoušově ulici, dřív to byla Fibichova ulice, bydlel dědeček s mojí mámou. Je moc fajn, že já teď jezdím ráda na Smíchov a mám ho, oblíbila jsem si ho kousek, tam teď žije můj syn, že se hrozně zase pozvedává a chápeme trochu a můžeme si líp vybavit tu atmosféru, kterou ten Smíchov asi měl za té první republiky, kdy tam ten dědeček žil. Společnost Ferdinanda Peroutky, která uděluje cenu Ferdinanda Peroutky, právě udělením té ceny napomůžeme zviditelnění na kvalitní žurnalistiku. Jsem si tenkrát ani nedovedla představit, že tu cenu budeme udílet tak dlouho. A naopak si myslím, že je třeba poukazovat na kvalitní žurnalistiku, oceňovat kvalitní novináře ještě víc než před těmi 25 lety. Kde historické síly působí, nikdo nevydrží s předstíráním. Nalevo, napravo, tišej nebo bouřlivěji, s vítězstvím nebo bez vítězství, s vítězstvím hned nebo s vítězstvím později, zdvihá se, hýbe se, změna.